Jedej si facku, já to starý. Au, to byla velká. Nech tu slepici, vole. Nech jí chudáka. Ty vole, to je... What the fuck? Já jsem byl ve smouku plně, že? Nevím. Ještě 4. Tak tomu, ale tomu si mě ani fakt nechce věřit, jo? Jdem na to. Všem hlavy ve smouku, vole. Tak o tom... Ticho. Tady máš! Žrulovo z mrde! Pošlo mě pivo, musím sát jegra. Tady vpravo, tady vpravo dole. Tady je prázdný, až. No, tak v baráku má 40. Ještě mám. Ow. Ow. No. Tak se to hraje u nás na vesnici. Ještě tři tam jsou. Ty chci říct, že se nehádáme. Jebe ti? Jak jako nehádáme? Jo, chceš se jako se mnou hádat, že se nehádáme? Já nechci, on se má zlopat. Pojď mi to říct do očí, ti říkám. On byl dole, jak to, že ho nekreješ? A tam ne. Ahoj, se stane. Jebe ti. Ahoj, dá. Ahoj, ty bráku. Ježišmarja, jebe ti. Co to bylo? Já jsem se jeba teda zobudila. Fuck. Larmo, poklekni před svým pánem. Hodnej kluk. Tak je hodnej. Můžeš stát. Tak. Asi Bčko, ne? Ne, jdeme Ačko, tam budou boti. Já chci kly. Mrde! Tenhle spray nikdo neviděl, chat. Opovažte se dělat klip.